Ahoj, já jsem Bicu a vítám vás u dalšího dílu z Minecraftu z mojí série Hrajem na telefonu. A hodně z vás se asi diví, kde teď momentálně jsem skrz toho, že na mém světě nemám diamanty a hlavně nejsem v takovémhle biomu. A já to prozradím. Ty z vás teda, co jsou tu díl, tak už chcete... Ne, já jsem to přepnul moc brzo. Tak by vám to asi mohlo dojít, protože je to série s bratrancem, kterou jsme natáčeli. A natáčeli jsme to tady. Kdo si to pamatuje? Takže doufám, Luboši, že na to koukáš. A jdem si připomenout, co všechno jsme tady měli. Takhle, Luboš, abych netvrdil, že jsem to byl já, také nám Luboš postavil baráček. Tady nám udělal zahrádku. Tady máme i kompostor, který skoro je naplněný. Kdyby někdo třeba jako chtěl říkat, proč to dávám do proč to dávám semle, když to je s bratrancem, no protože tohle je síť, který se mi smazal a najednou se mi prostě objevil a já, když jsem to viděl, tak jsem řekl, že bych z toho mohl natočit video, že by to mohlo být hezký, zazpomínat si, jak to vypadalo, když to tady bratranec stavěl. A když jsme tady tu sérii natáčeli a teď jsme vevnitř a tady to všechno tady bratranec, jak se tomu říká, nadizajnoval. Vlastně tady máme takové, dá se říct takový druhý patro, tady máme sklad, tady je náš mazlíček, myslím, že se to jmenovalo, že jsme si přivedli mazlíčka, tady máme z nedru nějaký věci. Tady máme něco na to, bylo asi jenom bordo, to já mám u sebe všechno. Irony, tu já mám u sebe docela dost věcí. Tady máme takové rozstřídení, nevím, co byla motička, jestli to bylo jako nástroje, jo. Nástroje, diamant jsou vzácní, co velmi toho máme, nebo měli jsme. Chleba, jídlo, tady z monstru, to je enderperly, to je. Tam jsou naše loznice. Ty nevím, jestli se nějak jako... Já tu svoji ne. Bartanev tady má akorát tady to. A koukám, že oba dva jsme si měli modrý postele. Já i jednu bílou, nevím proč. Jestli jsem chtěl mít dvě. A pak tady zádu. Tady náš vchod do dolu. Který mi vždycky ten vodopád trval, než jsem ho vyjel. Vyjel nahoru. Já se zadrhávám. Takže byla vždycky zábava. A tady dolů, jestli se nepletu, tak by měl být vchod do nedru. Ano, přesně tak. Tady je. To tak až takhle je to nadizajnovaný. Jo. To už si vůbec nevybavu. Hele, enchant jsme tady měli přichystaný. A tady už asi není nic. Tady jsme měli připravený enchant, že budeme dělat. To je strašná nostalgie, když si vemu... Hlavně se podívejte, kdy byl vydaný poslední díl, kdy jsme hráli na tyhle ty mapy. Mám za to, že se to právě jmenovalo... Našli jsme cestu domů, protože jak máme projdem tady tím portálem, tak nás to portlo úplně kam jinam. A já teď něco zkusím. Já rychle doběhnu do našeho skladu. Tady jsou dveře. Co bylo tady? Tady byly asi diamanty, nevím. A kam to pokračuje? Aha, tady jako cesta ven. Tak to jo. Já si myslím, že jsme to tady měli s bratrancem hezký, asi. A byla tady docela, myslím si, já si tady nepamatuju, jaký ta série měla čísla, ale myslím, že byla docela pěkná. Nebo pěkný čísla měla, doufám. A máme zvon z vesnice, která... Si už nepamatuju, jakým byl směr, ale já chci udělat jednu věc. Já si vezmu kompas. Tak teď mi pište, že když natáčím video. Ideál. Ne, skupina, no tak ty jo. Tak... Ne. No, měli by se učit kluci, ale kvůli tomu tady nejsme. Kdyby náhodou, tak vlastně kompas vám ukáže cestu domů, tak já jdu zkusit se tam
Port Note. A sláně, jestli se pak budeme moc portnout i zpátky. Protože si vůbec nevybavuji, jak to tam vypadá. Pět minut, už to má, no. Je. Cule, fuj. Je. A já jsem si nezatem. Oheň. Tam vím, že jsme měli cestu někam. Gaz. Rychle, ne, jdem zpátky. Já nemám ten zapalovač. Když se to odpráskne, tak jsme tady zůstali. Tak sáně. Budeme doma nebo ne? A mám takový strach, že ne. Tak uvidíme. Slyším listy. Kde jsme? To je nějaká díra. Ale koukám, že furt ne. A ještě jsem si dal ten kombas. Tamhle tím směrem bychom měli někde bydlet. Aha. Tak utíkáme domů. Tak koukám, že ten portál je furt rozbitej. Ale nevím, proč to dělá. Nevíte proč? Napište mi někdo do komentářů, proč to ten portál dělá, že nás portuje na jiný místo. A jestli se dobře pamatuju, tak bychom měli být kousek. Tady akorát přelezem skálu. Tady další portál. Jo, seme nás to portlo předtím, když jsme právě hledali cestu domů. Tam je tak aktivovaný. Tady jistíme. Asi jenom. Tady někde by to mělo být asi. Bych se měl najíst, ale to doběhnem. Jo. Dobrý, jsme doma. Fuj, ty tady byl. Já jsem věděl, prostě ten kompas vzít. No nic. Já se to bylo na ukázku, abych jsme takhle trošičku zaspomínali na starý série. Bratrance jsme si tady tu sérii, doufám si, docela dost užili. Vyblbili jsme se tady na tom serveru, nebo ta serveru světě. A my bratrané, když se tady na to takhle podíváte. A já jsem si to chtěl také připomenout, takže já se s váma rozloučím a ahoj.